Nevím, jestli překvapivě dopadlo i to druhé semifinále, každopádně minimálně tím skóre celkovým mezi Hradcem a Olomoucí, nakonec 6-2, dvakrát 3-1. Tam se asi promítá to, v jaké situaci vůbec se Sigma Olomouc nachází. Máme tady vlastně dva hradečáky, takže pozor, jak Vráťa, tak Václav mají také kus hradeckého srdce v sobě. Vnímáš to, Vašku, že Hradec může doputovat až do pohárové Evropy? No, ani ne, právě. Mně to přijde taky divný tenhle systém, který je nastavený. Myslím, že jste se taky o tom tady minule nějak bavili. Mně prostě přijde to, že to je dlouhodobá soutěž a přesně v těch pohárech by měly být ty kluby, které dlouhodobě jsou na nějaký úrovni. Jo, tím nechci snižovat úroveň teďka Hradce momentálně, ale podle mě nemůže dobře reprezentovat v Evropě prostě ligu klub, který skončí, já nevím, kolikrát skončili, promiň, to nevím, na nějakém místě a teďka se jim povede, protože vyhrajou dva zápasy, se dostat do nějaké konferenční ligy a najednou tam budou hrát tuhle tu soutěž. Tak mně to přijde divný prostě, no. Je to samozřejmě, ano, když se o to hraje, tak pojďme to zkusit, ale prostě pro mě je to divný. Ale ono je to podobný jako pohár, že jo, tak pohár taky může vyhrát manžel. No, to máš pravdu, ano. Je to nastavený. Je pravda, že Hradec byl devátý po základní části, nicméně, když tam ta šance je a teď je soupeřem tým Teplic, že jo, tak to je v úzovkách hratelný soupeř a pak už to bude o jednom zápasu, pravděpodobně proti Baníku a nebo proti Mladé Boleslavi, pravděpodobně. Já si myslím, že ten Hradec udělal, že vlastně vyměnil trenéra, tak si myslím, že tam se nastavilo trošku něco jiného teď a já jsem se byl v Hradci podívat taky, myslím, proti Slovácku a i Slávě to tam neměla, dá se říct, lehký nebo něco a jako v tom Hradci se hraje opravdu blbě. A ten Hradec od toho nového trenéra, od Horešího, tak si myslím, že to, že hrál opravdu dobrý fotbal, takový hnusný, dá se říct. Ne, oni fakt hrajou jako hnusný, oni to hrajou na tři vzádu, ty, víš, to kopou, ty tě mlátí celý zápas, já si myslím, že jako to... Jako takzvaně nechutnej pro soupeře. Nechutnej fotbal, no. No a čekal bych, že teď budou plná stínadla, bude plný nový hradecký stadion. Myslíš, že jo, když teda jde o Evropu, že si to uvědomí všichni? Tak už teďka v Liberci byl plný sektor teplických fanoušků a to samý, jestli jsi viděl záběry z Olomouce, tak tam byli hradečáci, takže to, co jsme se bavili, ten fotbal, jako samozřejmě, když to podpoříš ještě úspěchem, nový stadiony prostě, tak už by nechodili ty lidi. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.